viděl jsem nějak zápas, co se lidi prožívali, panděli, protože to přijali, co nejvíce mohli. A ještě nebyla se první místo, že to poslední dvě věci, které jsem chtěl říct, s některými z vás jsem říkal 6 let. 6 let, takže to největší příprav, jak jste tady začínali, pro vás kategorie žáků, vlastně končí, mladší žáků. Starší žáků, které mám udělat právě, to znamená, to jsou klasické spaly, děláte druhé rudový diplom právě. To znamená, někteří se tam prostě můžete podívat, někteří se tam můžete přihlásit, ale co se týče halové sezóny, tak opravdu v tom odpovědí pro nás halová sezóna končí. Já jsem rád, že prostě, když jsem přišli před těmi 6 lety, prostě lidi jste mali špatně a rostete mě před očima a rozkoly vaše úkoly a na některé z vás je opravdu rád, se podívat a já věřím, že to dotáhnete reformovat celý rád. A teď první místo, krajské halové lidi, mladší žáků, kdo ročí